Rekordem naznačujícím cíl takové rétoriky je výrok vůdce Racerů, arcikněze Alexandra Novopašina, který nazval Ukrajince kanibaly. Pro mě jsou to všichni kanibalové. Nazval jsem je tak, protože jsem je tak vnímal. Tito nelidé prolévají lidskou krev, krev dětí a žen, naši krev. Požírají lidské životy a živí se utrpením. Tak kdo jsou? Kanibalové. A všichni, kdo spáchali teroristické útoky u nás, zmínění i nezmínění, jsou kanibalové. Je zbytečné zavírat kanibaly do klece. Zůstanou kanibaly, i když je tam budete držet celý život. Proto musí být kanibalové zničeni.